10. dubna převzal starosta Kopřivnice cenu hejtmana kraje za společenskou odpovědnost, tedy ocenění pro subjekty a organizace, které pro náš kraj a jeho občany dělají něco víc, než jim ukládá legislativa. Kopřivnice získala první místo v kategorii obcí s rozšířenou působností a obstála tak v konkurenci 60 uchazečů. Tak jestli dovolíte, abych především chtěl poděkovat, a to jednak kolegyním, které sedí v sále, protože ty se tou administrativou prodrali až k tomuto stromu tedy, ale samozřejmě hlavně celému týmu, protože my jsme velký tým a myslím si, že to je velká deviza, že táhne ten úřad za jeden provaz. Podstatou společenské odpovědnosti je poskytovat výrobky či služby svému okolí, a to podle standardů, které jdou nad rámec povinností. Soutěž, která se koná od roku 2008, byla letos nově rozdělena do tří hlavních kategorií. Podnikatelské subjekty, obce a organizace veřejného sektoru. Hodnotící komise u soutěžících posuzovala řadu sociálních, environmentálních i ekonomických ukazatelů a zaměřovala se hlavně na vztah okolí a jeho sociálním potřebám. Slavnostní vyhlášení soutěže, kde moravskoslezský hejtman Miroslav Novák předal ceny, se konalo ve čtvrtek 10. dubna v ostravském Clarion Congress Hotelu. Mezi menšími obcemi vyhrali Otice. Absolutním vítězem v kategorii firem se stal Opavský Ostroj a z organizací veřejného sektoru uspěli sdružení Trianon a Vychtrlaho gymnázium. Všichni vítězové převzali z rukou hejtmana křišťálovou plastiku Jana Schneebergera Arbor Vitae, která zobrazuje strom jako symbol růstu.